Ahoj, opět se hlásí Dr. Rozet s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play DLC Necroids. Tak, my jsme udělali přípravy nutné na další fázi existence soranských nekromágů. Na streamu jsme vlastně se tak nějak stabilizovali, zabrali nové věci, jsme tak nějak jako, že jo, uvedli zase do provozu, všechno je to cajk. Teď jsem se strávil asi hodinu tady úpravou planet a budováním. Já to asi teďka nechám zase chvíli bejt s tím, že to teďka asi dám zase na chvilku do spáru těch nemehel. Mám všechny planety v soustavách? Jo, všechny jsou v soustavách, ok. Nebo sektorech. Takže to dáme zase do toho, pak do zprávy těch nemehel, oni jsou fakt neschopní. Místy, hele, -4, -2, já jsem si myslel, já jsem upgradeoval hodně budovy některý, tak budeme muset strategický suroviny některý zase budovat, ty budovy jejich. A jo, my teďka se připravujeme na další válku, s tím, že jsem přemýšlel, jak to uděláme, protože zbývají v podstatě tři hlavní cíle, Hydarská hegemonie, spojené Mitronské impérium a Sinurské společnosti, řekněme, nebo já nevím, co je v češtině Enterprise. Co je v překladu Enterprise? Enterprise je podnik. OK, tak společnost, řekneme, to zní líp. Spojené Sinurské společnosti nebo podniky. S tím, že všichni byli v naší federaci, že jo, to byla hlavní překážka, jak prostě to zařídit tak, abychom bojovali třeba s jedním a ne se všema a abychom bojovali tak, abychom nepřišli o tyhle krásný bonusy, které získáváte z tyhle federace level 5, že jo. Dobře, máme diplomatická tíla, tady vůbec něco se ještě potřebujeme, poškození proti krizi, OK. Naval capacity pro federaci, OK. Měsíční unity, OK. Endgame. Hej, tady už nic není. Envoje. Shipfire rate, OK. Level 3 nám ten potřebujeme. Admiral level cap, OK. Claim influence cost, to je dobrý. Tak do levelu 3 to potřebujete. Level 4 spíš to ty finální proti krizi. Důležitý. Level 4, 5. Dobrá. Tak jsme řešili, jak to uděláme, jestli jako vystoupíme, zautočíme proti všem, což by bylo docela náročný, začali jsme to tak plánovat, ale to by byl bordel strašný. Nakonec se ukázalo, že ono se to vždycky nějak samo vyřeší všechno. Respektive, my jsme poslali naše velvyslance, aby zhoršovali vztahy s Hydařanama, s našima původníma, prapůvodníma spojencema, kteří vlastně díky nim jsme přežili tak dlouho, jak jsme přežili. No a oni vystoupili sami z federace. No a teď jsou naším cílem. Myslím, že flotily jsou rozestavěny. Ano. Máme několik přístupových bodů s tím, že oni můžou skákat, což jako je blbé, ale hold to bude muset nějak přežít. Já mám ještě docela tu rezervu v naval capacity, takže můžeme budovat další flotily. S tím teda, že tady máme flotilu, to je přístupový bod. Tady máme flotilu, to je přístupový bod. Tady máme dvě flotily. Jedna může tady, jedna může tady. Tady máme flotilu, tam může sem. A zde mají Hydařani ještě dvě soustavy. Z čehož teda jedna je, tam je vědecký Nexus, to je super. Takže tady máme flotilu, dvě dokonce, to přesuneme sem. A abych to tady potřeboval, tady jsou planety. Tady nejsou planety, že jo, koukám. Oh, fakt, že ne? OK, to je dobrý. Armády máme taky připravený, protože ta červí díra ještě navíc, když se na ní podíváme, tak vede přímo tady sem. Takže odsaď zase to je další přístupový bod. Oni mají L-gate, L-bránu, to je další přístupový bod, proto tady máme... Kde máme? Ne? Tady máme dvě flotily a tahle flotila míří na terminál Egress. Takže ta zase zautočí odsud. Všechny tyhle ty věci jsou, tyhle soustavy, spousta soustav je naklejmována. Abychom je... Já můžu naklejmovat i tohle. Zase. Abychom je získali, nevím, jestli se mi to podaří, pravděpodobně ne, všechno si zabrat jako naraz, to uvidíme.
tolik influence jako zase úplně nemáme, takže jo. Ne, pojďme do toho. Zdali pak teda nám ještě federace. Ježíš Maria, možná nemůžu, oni jak vystoupili z... Ježíš se radu, já nemůžu 4 roky. To mě nenapadlo. Tohle mě nenapadlo. No. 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 Ok. To mě nenapadlo. Šle mi urážku. Tak. To mě nenapadlo. To jsem si neuvědomil. Shit. Dobrá, tady máme ještě nějaký zbytky armád. Možná můžeme tvořit další armády. Tyjo, bylo by super, kdyby šli tvořit jako podobně, jako jdou tvořit flotily. To by bylo mnohem snazší. Jo, takže ještě, 3 roky. Hej, nový rok. Jej, seklo se to na nový rok. Budou ty nekrofáže. A bude jich hodně. Jsme to počítali, jsme měli největší lag na streamu 14 vteřin. Z tohohle. Už není lag. OK, tak to byl lag jenom z nového roku. Ne, z nekrofážu. Okay. Ne, jsem nechtěl. Ne, jsem se taky nechtěl. Tohle jsem chtěl. Armies, Recruit, Undead Soran. Tady jsou 14,8 nemrtvých soranění. Počkejte, morálka, damage morálky. 9,3 damage, klasický. Kolik jich dáme? 20 jich dáme. 19, což je 20, protože tady neočíslovaná. OK, bum, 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 bum. To samý uděláme tady. Plop, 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 plop. Nubal, Soran. Tak, další 20. OK. Výbor, delně. No a teďka teda nemáme co úplně na práci. Jo, ještě někoho napadlo, vlastně to by teoreticky jsme mohli... Na to se podívat. Sandařany dodělat. Oni jsou v té... Oni jsou ve federaci. Myslím, že jsou. Jsou ve federaci. Jep, Omniprime Sandar. Ale to je jedno, Omniprime mají malou tady tu přítomnost. Takže to zase jako úplně tolik nehrozí. Můžeme jim vyhlásit válku, nebo... Declare war, hele, můžeme, že bychom se zkrátili čekání vyhlášení války na Shandarany. Jak se k ním dostaneme? Přes naše spojence, leda. Okay. Já jsem chtěl teda prvé zabrat Hydarany a pak Shandarany. Ale jestliže bychom měli čekat teďka. No, ale ten problém, že já to nemám naklejmováno. Když já teďka budu válčit. Počkej, Hydařany nejsou naši spojenci. Zase na druhou stranu budou válčit naši. Počkej. Tady je jiný problém. Vzhledem tomu, že s Hydařanama máme tak špatný vztahy. Oni nám můžou zakázat přístup. Což ještě neudělali z nějakého důvodu. A tím by nás odřízli. Tady není žádný jiný přístup. K Sandařanům aktuálně. Žádná brána, žádná červí díra, nic. Hele, to nemá smysl. To nemá smysl zbytečně to komplikovat. Jo? Já bych tady poslal flotily, oni by mu uzavřeli hranice, flotily by se ztratili na nějakou dobu. Ne. Hele, držme se plánů. Plán je dobrý. Nejhorší je, když na poslední chvíli měníte své plány. Pak to začíná být tak je v tom bordel. Všechno se to začne hroutit. A vy přemýšlíte, proč jste se vlastně sakra nedrželi tu původního plánu. Takže. Náš plán je zaútočit ze všech směrů. Uvidíme, co sebereme. Pravděpodobně velmi rychle zabereme... My tady máme federační flotily dokonce. Pravděpodobně rychle zabereme to, co máme naklejmováno. Ale... otázka je, jestli stihneme naklejmovat i ten zbytek. Uh,
Tohle by nemělo vytvářet přebytek. Obyva nezaměstnaných. No jasně, protože tam nemají tam to. Nemají tam... Jo, upgradeuju. Nemají tam už koho být zaměstnali, že jo? Proto to nevytvoří nezaměstnaný. Dobrá, hele, už je srpen, ono to půjde docela rychle. Když to dám ještě na větší rychlost. Víš, ona ta trojka, dvojka už, jak se to seká, ten rozdíl není dost tak velký. Bohužel no, engine. Ten jejich engine nestíhá, není schopen. Protože to je 32-bitový engine. Využívá to snad jedno vlákno. Možná si to trochu vylepšili i, ale ještě. Tohle to nezvládá, no. Našel jsem nějaký typ, jak zlepšit ten výkon, ale všechno je to v rámci, jakoby, jak si vytvoříte tu hru. Zvolit menší galaxii, zakázat nějaký věci a takovýhle. Takovým stylem to dělat, ale... Tohle jsme měli už? Ne. Nebo to je pokračování toho předchozího, ty události. Naši vědci dokázali izolovat z příčinu za nedávnými výkyvy v taktování procesorů superpočítačů, nebo frekvencí procesorů superpočítačů. To jsme měli, ne? Už myslím, že... Learning, nebo neměli? OK. Zdá se, že systémy obecné umělé inteligence pro jednotky, o kterých se bavíme, byly přetaktovány. Přetaktovali svůj výpočetní hardware, aby rozšířili místní algoritmy učící algoritmy strojů i přes zamýšlené kapacity. Někteří naši věci vyjádřili značné nadšení k tomuhle nečekanému vylepšení v chování učení umělé inteligence. Zmiňují možnosti budoucího samozlepšování. Jiní však jsou znepokojeni, že ty přidané procesy, zátěž procesorů může způsobit budoucí nestability a nechtěné softwarové nějaké výsledky. Já nechci kazit nic. Nemůžeme to riskovat. Resetujte to všechno. Dlabu na tebe, umělá inteligence. Já si chci dobít hezky. Co to tady zbývá? Mít tady přes celou galaxii soranský nekromágy, dostat achievement za vítězství konečně po 400 něco hodinách a být spokojený a zase si dát od Stellaris spokoj. Nebo no, ono vychází za chvilku vychází to DLC nový Nemesis, což bude velmi zajímavé, asi, doufám. Takže jako ve výsledku tady není úplně co dělat, můžeme vybudovat ještě další flotilu, já bych mohl počkat zase ještě chvíli a pak se vrátit k tomuhle. Fleet manažer. New home base. Tak. Dej mi tam. Titána. Tak. Kolik to je? Třeba takhle. A 42 800 Aloyze. 300
temné hmoty. Kolik máme vůbec temné hmoty a tak dále? Buu, máme dost. Minus 7 volatile modes. Ani hezký, ale to nevadí. Tak, tady máme nový výzkum. Hele, prodlužte mi věk z explosive weapon damage, jasně. Oni claimujou, to je hnus. Tak my budeme claimovat taky, aby věděli, že na to taky máme. Hele, kde můžeme claimovat? Něco levného. Za stolik nemáme. Ale dáme třeba trochu. Tak. Ideálně by to bylo dobré se proklejmovat a probojovat až taky těm sadařanům, abychom, i když je neporazíme najednou hydařany, tak abychom mohli bojovat se sadařanama pak. Jako teoreticky já s nima můžu bojovat, že jo, on není problém, já můžu použít jump drive a skočit tam, jako se na druhou stranu, ale já to nechci, už já mám rozestavěný flotily na místech, to je to. Jsem to chtěl. Edikty. My máme tady od už předchozího streamu rozestavěný flotily pro útok na všechny členy federace. To znamená, nebo na většině míst jsou flotily. Tady je flotila. Jednu jsem přeskupil, teda tady už musel jsem, ale tady je flotila. Tady je flotila. Tady je flotila. Tady je flotila, tady potřebuji další flotilu, tady potřebuji další flotilu, ty jsem musel přesunout. Pak byly kolem hydařanů, že jo, flotily. Takže jako flotily byly. Musel jsem některý už přesunout a nechci se mi přesouvat prostě další. Protože... Hele, mohl bych ještě postavit nějaký ty, nějaký brány. Tady jsem chtěl stavit, myslím, že bránu. A já nemůžu. Já potřebuji na toto influence vlastně. To teďka si nemůžem dovolit. Na nárokování soustav je důležitější než tohle. Počkej, tady není zrušený. Ježíš Maria. Declare population control. Stejně to musíme přesunout. Ocean World. Ocean Man. Ne, on to přesunul někoho jinýho, ne? Ne, nepřesunul, okej. Okay. Mám štěstí. Jak se to lagne, tak si myslím, že přesouvám někoho jinýho. No, zase. Pět nekrofážů. To je to možná víc. Oh, wow. To je sekanec, ale. To je sekanec, mazanec. Dva, čtyři, šest, osm. Hej, počkej, my jsme vyhráli. Jo, byl je rok 2500 vlastně, tam je defaultní vítězství na body. Juhu! Yes! Vyhráli jsme. Mám achievement, yes! OK. Už je dobrá. 206460 bodů. Celkově. Ekonomie, OK. Fleet power, no jasně. Research. Wow, sinuřani měli větší research. Hydařani měli lepší research. Wow, OK. To je dobrý. Dobrá, no, tak to jsme dojeli teda v tom případě. No takhle, hele, máme achievement. To jsem chtěl. To bylo pro mě důležitý. Počkejte, tady ještě nějaký achievement, koukám, kurátoři. Ono jde najmout nějakýho šíleného vědce, nebo co? Achievement, ok, výborně, najeli jsme vědce, paráda. Budu sbírat achievementy. No, takhle, helejte se, jako... Technicky vzato, ta hra je dohraná už. Technicky vzato, continue, jsme vyhráli.
prakticky za to já rozmasakruju ještě Hydařany. Možná i ten zbytek. Uvidíme. Každopádně. To bude na streamu všechno. Tady už tu válku asi nerozjede. Počkej, kolikátýho to bylo? 2501? To možná ještě stihneme. To možná ještě stihneme do videa. To nebudu dělat nějak extrémně dlouhý to video. Declare war. V červenci. OK. Za rok. Téměř. Rok a čtvrt. Dobrá, já nebudu dělat to video nějaký extra dlouhý, on to je zbytečný, že jo, když je to dohraný už. Přesuneme jenom nějaký populace tady. Koukneme se na ty nový planety dole. Co já na to dlabu, ty vole. Já na to dlabu na tohle už. Pojď sem. Zapauzuj to. Naházej tam tak 50 tisíc. Tak. Dobrý, stavte si co chcete, mě to fuk už. Hlavně mě do toho netahejte už. Hlavně mě neotravujte. Tak jo. Jaký byly ty achievementy? Ty bláho. Hele, věřili byste tomu, že vítězství ve Stellaris dosáhlo pouze, nebo achievementu vítězství dosáhlo ve Stellaris pouze 5,2% hráčů? Abych to uvěřil, protože většinou to moc lidí nedohrávají. Si myslím. No to už nemá smysl, že jo, je to otravný to dohrávat. Ale... spousta lidí taky hraje modovaný hry. Takže to je taky asi jeden z důvodů. A pak jsme dostali ten Mad Genius achievement, což má 7,4% hráčů. Což je naverbovat. Co se děje? Jo. Což je na... Počkej. Jo, tady jsou samý roboti a Soran Variatus. Ježiš, tady je spousta robotů. Oh boy. To bude zajímavé. Spousta lidí to hraje namodovaný, no. Takže v tom tak nějak... pak díky tomu nemají ty achievementy, že jo, ať už máte třeba sebe drobnější mod, jenom na nějakou lehkou úpravu uživatelského prostředí, tak prostě ono vám to ty mody nezapočítá, no. Takže jako pitomý, bohužel, ale co se dá dělat, jako no. Můžeme tady dělat ještě nějaký drobnosti. A ještě máme půl roku, 7 měsíců a pak to vypukujeme. Třeba jídlo plus 5%, já nevím co dávat už, ale to je zbytečný dávat asi jídlo, spíš zkoumat ty zbraně, že jo, nebo armádu teda. Jo. Hele, ta flotila tady už je hotová. Téměř. Tady je taky nedostatek. Automatizované procesy. Planetární administrativa na Robonus. Je tady? Ne. Ježíš, ty se mi se kejchnu. Jsem vás. Oh, what? Jsem přepnul. Wow. Jsem. Bylo tak násilné kýchnutí, že jsem omylem zmáčkl jiný tlačítko. Planetární administrativa na Robon... Jo, počkej, to je Habitat, OK. Hlásí, že neplánované přebytky robotických jednotek dělníků byly lokalizovány na planetě... OK, nebo dočíst. Dvě robotické populace. Já to nepotřebuju už. Automated work... Ne, happiness... Ne, dejte mi si to minerálu, když je mi to k ničemu. Several... OK, kvota, resources from jobs plus 5%, super, dobrý, krásný, hele, potřebuju to jako hrozně moc. Dejte mi červenec a jdeme na to. Befičák, to poletí, hele. Tady je největší teda problém asi, 45 000 má tady stanici.
No jako, máme 220 tisíc flotilů, no. Jako ona má míň ve výsledku, protože má víc na našem území. A jakmile se dostane na přátelské území, bude mít méně. Myslím, že tak 190, 180 by mohla mít tisíc, ale... No uvidíme, no. Těžařská stanice. Já si myslím, že stavěl dost jako do budoucna ty věci. Tady by to chtělo ještě tebe a... Třeba... Kolik to dělá housing? Housing a tři... OK. Tohle dělá housing co? 8. OK. Tohle dělá... Já to chci mít taky rozmanitější všechno. Dobrý, tady je dost pracovních míst. Já jsem stavěl docela dost těch budov na planetách, aby tam bylo spousta volných pracovních míst a spousta housingu, aby... Ha! A už to uzavřeli. Wait, kdo se mi ztratil? Necro Different Faces? To bude možná vědecká loď. OK, takže už můžeme. Ano, už můžeme. Výborná práce, už je výborná práce. To znamená, pocem, ty jeden mrňavej, Total War. A máme vlastně kolosa, já jsem zapomněl, že když máte kolosa, tak můžete vyhlásit Total War, takže žádný klejmování nepotřebujeme. I když teda, počkej, platí to i pro ty naše spojence? To by nebylo hezký. Teď si nejsem jistý, jestli to bude... Já to normálně dám asi na klejmy. Protože jestli to bude Total War, tak naši spojenci budou dobývat taky, že jo? To, co nemáme minimálně na klejmy. I to, co máme naklejmováno, získají oni, když tam budou první. Je to tak? Teď si nejsem jistý. Hele, já dám normálně Conquer Claim. Budem to hrotit. Nebudem to hrotit zbytečně. Oh, oni hnedka skočili. Holy shit. OK. Oni mají ty jump drivey, to bude sranda s nima. No nic. Vpřed nemrtvé hordy. Zautočte na všech frontách. Zautočte na všech frontách. Admirál Witton zůstane tady. Admirál Witton přestal chodit na streamy, tak má smůlu. Jeho flotila absolutně, a tam je ten, ok, inhibitor, absolutně zbytečná. Počkej, to je hezký, že jsi jumpnul, ale ta stanice tě zmasakruje pravděpodobně. No, pravděpodobně. Decault půjde do útoku. Pojďte obsadit prvé tu červí díru a Chardin, nebo Chardin bude zpátky. Tady se nám taky. Oni se nám tak nějak možná, se nám rozmohl takový nešvar. Oh, tady mají velkou flotilu. To ať si už je ten můj tady spojenec a ten je v pohodě, ten tady má 75 tisíc. Ok, ok, tady nějaká flotila, to mě nezajímá. Oh, oni mají na svém území. Oh no! Ah! Generálka Chris Infer bude zničena. Oh, jak se to mohlo stát? Já tady nemám žádnou flotilu. Jsem nečekal tady útoky teda. To v skutku tedy ne. Počkej, ale tady stanice, to by to měla zmasakrovat tu. No, to zmasakruje 81 tisíc, boha jeho. Dobrá, pojďme dál. Bum, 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 bum. OK, ta stanice má problémy. Počkej, tak... To znamená, ty se vrať zpátky. Generálka Christinfer to přežila, to je super. Tady bojujeme. Děkuju, studie, důležité.
Tady jsme to dobili. To už nám dobili. Tak pojď sem. A skoč mi. Pravil, děkuju. Tady se bojuje, to je nemilé. Tady pokračujeme dál, ano. Je, tady jsem nezadal útok. Sem a Pepik pojede sem a Mikon pojede sem. Tak. Dobrá. Oh, jak jsme na tom? A je docela lehký poškození jedné bitevní lodě. Okay. Jedna bitevní loď byla zničená, asi koukám. Jo, jedna byla zničená. Ah. Tak to jo. Zadáme cestu. Cestou, ne cestou. Polem, ne polem. Jedu za tebou. Ty hydarské šmejde. Dobrá, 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 ale už jsme tady. Jedem, už jsme i tady. Jedem. A já to nemůžu, protože má inhibitor. OK, kolik máme influence? Máme spousta influence. Jsme tak vlivní, máme tolik vlivu. Sem. To je tolik bojů. Na tolika frontách, to je neskutečný. Víte, jak to zabírají ještě Sinuřani. Jako možná totální válka by tak jako asi nebyla úplně marná. Já nevím, jak to funguje, to přímě nevím, možná to byla chyba, možná ne, kdo ví. Oh, 120, on to je vlastně dražší ve válce, co? Myslím, že. Hele, zavedem to tady směrem k těm k Sandařenům. To je hlavní cíl teda teďka náš. Ty krásu, přesně. Ty jo, úplně 525, máme 527. Je nádherný, my claims. Je to naše. Zupa dupa, teď ještě se podívat, jestli náhodou nejsou někde nepřátelský flotily, různě po vesmíru, vypadá to, že ne. I hele, ty musíš teda plout semhle, tenhle náš generál přežil, výborně, takže pojď sem, on má docela dost opevněný ty planety, některý, takže některý. Takže to bude docela masakr asi. A budeme potřebovat všechny naše jednotky. Máme klonové armády. Hesukarský. Hesukaři, to zní jak z Duny pomalu. Oni se nám brání. To mohou zkoušet. Ale neuspějí. Soranská Soranská přesila je zcela zjevná. Hej, máme tady nějakou loď? Co to je? Ježiš, tady vznikají titáni. Proč tady vznikají titáni? Co tady zaparkovaný titáni? Co to je? Mám dva zaparkovaný. Ty kráso, wow, 4 FPS. Wow. What the f-
Ta hra je mimochodem úplně brutál seklá. Je nějaká událost. Shit. Povstání strojů. Wow, ještě, že jsem to dohrál tu hru už. Ještě, že máme dohráno. Holy ka... Má nějaký flotily, nebo... Wow, ok. Anomálie, které jsme pozorovali na našich informačních sítích, engínech a syntetických dělnících. Já jsem si říkal, že to bude nějaká událost tohohle stylu. Konečně mají násilné vyústění. Panické hlášení indikují, že téměř polovina soranských nekromágů. Cože? Half of the Soran Necromages. Half? Jako světů? Polovina soranských světů? Tyhle, to by tak odpovídalo. Možná, třetina, polovina, že by to fakt vzal polovinu. Povstání strojů. Předtím, než byly spuštěny nějaký ochranné pojistky nebo co. Válka není jenom nevyhnutelná, ale je zde. Tak bojujeme, no. Jesus, tady mají velkou flot. Počkej, to je flotila milion What the fuck? Okay. Dude. To má jenom milion, to je dobrý. Wow. Tak to je slušný masakr, no. 1 400 000 flotila. Jesus. Můžu vyhlásit mír? Ale. Vyhlašujeme mír s Jidařanama. Settle status quo. Boom. Končíme válku. Všechny flotily se musí... Jesus. Všechny flotily se musí okamžitě stáhnout. Jako brutálně okamžitě. Wow. Nevím, kde uděláme místo setkání. Co mají vůbec za zbraně? Počkej, Já se na ně nemůžu podívat, nebo... Se na něj nemůžu podívat normálně. Mega class cruiser. Holy shit. No, tak to je krásný, no. Takže jo, viděli jsme dobili. Krásný. To budeme muset řešit na streamu tohle. Na videu na tohle není prostor aktuálně. Počkej, hele, pojď sem. Proč má jenom 153? Oni mi zmasakrovali, tady byl... Ne, nebyl, počkej, tady jsou, okej. Okay. Už jsem se lekl, nestihl jsem ani tohle zabrat do prčic. To je zvrat. A to bylo, jako to začalo jako těžce nudný video. Že tady budu jako sedět půl hodiny a nic nedělat. A nejenom, že jsme to dohráli, v podstatě jako vyhráli tu hru. Jej. Spustili válku. Jej. A najednou byli překvapení, cože mají tak 3 milionovou flotilu. Jej.
Super, to je krásný, to mělo být krátký video, má to zase 40 minut. Je to ale všechno pro dnešek z tohoto videa. Jestli chcete vidět, jak tohle dopadne, tak přijďte v úterý na stream od 19 hodin. Budeme pokračovat v Stellaris. A pravděpodobně dostaneme velmi těžce na zadek. Oni normálně, jo, to jsou ty světy, tady byly Omniprime, to byly hlavní, jedny z hlavních světů Omniprime. No, hezký. Hezký, hezký. Po pitocích tady světy. Krásný. Je můj kolosus. No dobrá, tak jo, pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.